Mocné. Au. Tak jo. Je. Jeníku! Honzo! Honzo! Neschovali to. Ty králo! Tak to je mazec, tyvo. Ty krávo, vole. Vy jste blázni, vole. Bál jsi se? Nebál, já byl zamčenej. Já se nedivím. Pompo, pojď. Ty vole, další jouda. Ale ten to položí, ty vole. Ráďo, asi se mu bude muset pomoct ještě o strom. Nedá. Nedá, nedá. Pojď! Pojď! Dobrý. Tak pojď. Šlápni na to. A ty to nemusíš mrdat, ty nechceš.